Ve středu 24. ledna uctil předseda saské vlády, saský premiér a místopředseda poslanecké sněmovny parlamentu České republiky Jan Hamáček v památníku Terezín oběti holokaustu. Vzpomínková akce, které se mimo jiné zúčastnil také hejtman Ústeckého kraje Oldřich Bubeníček a starostka Terezína Hana Rožcová, se uskutečnila u příležitosti Mezinárodního dne památky obětí holokaustu a předcházení zločinům proti lidskosti. Na akci nechyběli ani studenti Binacionálního gymnázia Friedricha Schillera v Pirně. 27. leden je velice důležité datum pro naší národní historii, českou, ale i světovou. Bylo to osvobození Osvětimi sovětskou armádou a pro nás to je důležité datum nejenom proto, že je to teda svátek, který, nebo důležitý den, který je mezinárodní, ale pro nás je to především pro nás, příhraniční regiony a Sasko, je to velice důležité k tomu, abychom se setkávali a abychom společně s našimi přáteli na druhé straně hranice tento svátek, řekněme, spíše významný den, jak si společně připomenuli. Dnešní vzpomínková akce v sobě však neskrývá pouze vzpomínku. Jedná se o mnohem víc. O soucit s těmi, kteří si sami peklem na zemi prošli. O poučení se z chyb, které se nikdy nesmí opakovat. O naději v lepší budoucnost. Ale hlavně se jedná o vztahy mezi národy. Proto bychom chtěli již na počátku svého projevu poděkovat saskému parlamentu za důvěru, kterou v nás vložil, a doufáme, že svou přítomností pouze podtrhneme důstojnost a důležitost dnešní vzpomínkové akce. Při této příležitosti bychom se s vámi rádi podělili o své zkušenosti s česko-německými vztahy jakožto studenti binacionálního projektu Gymnázia Friedricha Schillera v Pirně. Dnes stojíme na místě, kde tisíce lidí spí věčným spánkem. Pouze zlomek obětí, režimu a ideologie, která připravila zármutek, neštěstí a zkázu jedincům, rodinám i národům. Miliony padly za oběť zvrácenému světonázoru, který si podmanil mysl tolika lidí. Pamětníků, jež by nám předali své vzpomínky na tyto časy, ubývá. Proto jsou setkání s nimi takovým pokladem pro nás, mladé. My měli možnost vyslechnout si osudy paní doktorky Dagmar Lieblové. Je politování hodnou skutečností, že po tolika letech strávených sezením ve třídě si k ním prostě přestává, kde jsme denodenně zásobováni ohromným množstvím faktů, si k ním prostě přestáváme vytvářet vztah a víceméně pouze suše polikáme. Když k nám ale přišla paní Lieblová a začala nám vyprávět o své mládí, kdy jako děvče našeho věku ztratila celou rodinu, těžce pracovala, aby přežila, a jak se po válce vracela do každodenního života, donutilo nás to přemýšlet. Ukázala nám, že minulost nejsou pouze fakta, ale také pocity, zážitky a dojmy. Tímto upřímně děkujeme paní Lieblové za to, že se s námi podělila o svůj nelehký životní příběh. Tehdy spáchané válečné zločiny jsou nepopiratelné. Holokaust a genocida prováděné nacisty jsou neomluvitelné. Ovšem také není správné dnešní Němce ani jejich kulturu identifikovat s nacisty a žít s předsudky. Na akci promluvila také Dagmar Lieblová, bývalá vězenkyně terezínského geta a předsedkyně terezínské iniciativy, organizace sdružující přímé přeživší tohoto nacistického perzekučního zařízení a jejich potomky. Účast studentů Binacionálního gymnázia Friedricha Schillera v Pirně na pietní akci velmi vítá. No, já si myslím, že je to velice důležité, aby právě se takovéhle, jednak vůbec takovéhle projekty, aby se uskutečňovaly, aby se zúčastnili mladí lidé. A tenhle ten projekt přeshraniční byl, myslím, o to důležitější, že se právě sešli ti studenti, jednak ti němečtí, kteří tam studují, ti čeští, a že přišli potom sem, přijeli dneska. Já si myslím, že to je důležité vůbec, ale hlavně pro ty mladé lidi. Mezinárodní den památky obětí holokaustu a předcházením zločinům proti lidskosti byl vyhlášen v roce 2005 valným shromážděním Organizace spojených národů.